Tak a když tak na nás, prosím tě, použij tu zelenou havadinu. Na tebe, hurry, hurry. OK, tak dobře. Děkuji. Dropnul něco? Ne, samozřejmě, že ne. To bychom měli moc jednoduchý, že jo? Tady byl emblem. Hele, tady v kontejneru emblem. Vidíš ho tam? Oho, nejde? To možná půjde pistolí. To jde pistolí, protože to je vysoko. Když si míříš. Tady něco zeleného. No, to je nějaký... Jo, tohle je pro tebe, no ale ty už máš žákáčko. Ne, jestli ho nechceš jenom potom prodat, protože už si začal vylepšovat AKčko. No, přesně. Tak když ho prodáš, tak dostaneš nějaký peníze a 40 tam budu do toho, že jo, takže jako... Jo, ale tak uvidíme. Však potom porovnej statistiky a uvidíš, třeba ještě změníš nějak názor. Nejde prout, musí se ale dát nějak nahodit. Kudy to asi bude? Jedna jediná cesta, právě. Ještě s šipkama. Toto není hezký. V téhle hře nic není hezkýho, ale máš tady munici do pušky, to už je hezký, doutočný dokonce. Z druhé strany to budeš muset asi vzít, hele. Nenechal udělat to? Ne. Jsem si myslel. Ne, maybe. For sure. Tu blinku už si použil, že jo? Pojď tady. Počkej. Tady jsou ještě nějaký věci. Spousta munice pro mě. Tak já si naliju zatím pití. Nalij si pití. Co bombáš dobrýho? Nic zdravýho. Vypadají ti zuby, Strajku. Kofola. To je dobrá, ale. Na Vánoce, bohužel, nebudu pít vodu jenom. Ale po té byti nevypadaly zuby, Strajku. To je pravda. Jeden ze dvou. To nahodí tenhle nesmysl. Já myslím, že stačí jenom jeden, ale. Jdou, no. Něco jde, nevím co jde, ale něco jde. To bylo ti Spider-Man, co byli v těch věcách. No. To určitě ne, Strajku. Ne. To určitě ne, ale když se na to podíváš, tak to je otevřený úplnou náhodou. No, přesně. Když se udeře další, protože náhoda. Ano. A to se kejve jenom proto, že do toho fouká vítr, Strajku. Jo. Fuck! Jde po tobě chrobák. Is dead? No. Ne. Není jen tak dead, tohle jsou kurevsky odolný svině. Střílí ho do té sračky bílý, co má na hrudě. Tam je jeho weak spot. A bacha, zabije tě na jednu ránu, jo. A tím nemyslím, že tě inkepne na jednu ránu, tím myslím, že tě dorazí na jednu ránu. I když máš plný healty. Uteč. Jop. To je přesně ono. Kurva. Neutek jsem. Tak dobře. Jo, a jestli máš ten raketomet, tak ho budeme za chvilku potřebovat. A, takže organize... Granatomet prázdně vyhodím. Remove. RPG organize. Siga prodat. Prodáš ho. Zapomněl na staty, jaký má. Ježíš, Sig má špatný staty, to vůbec. Prodat. No, protože nemáš vylepšený, že jo? Ale třeba šel by ten potenciál na vylepšení, tam je většin žlutého AKčka, až na tu palebnou sílu. Jinak může mít oboje lepší. Třeba MP5 může mít šílenou kapacitu, ale má hodně malou palebnou sílu. Já přemýšlím, jestli nemám koupit raketomet, tak jeden. Ne, víš co, já koupím pár magnumů a prodám je kvůli munice. Koupím 3 magnumy. Dostanu za ně pár stovek zpátky dokonce i.
Tak a mám munici do Magnumu. Jo, 12 je maximální kupička dokonce, tak fajn. Tak můžem, jestli můžeš ty. Mhm. Nemáš nabitýho Dragonova. Nesvítí to zeleně. Nabij si Dragonova strojku. OK. Já nevím, jak chci mu prostě utíct. A dá se mu utíct jenom? Já právě nevím. Ale můžeme to zkusit, hele, rozhodně jako... O nic s tím nepřijdeme. Let's give it a fuck. Proběh si? Mhm. Ale jde po nás. Jde po nás, no. Běž na ten pás. A dovolně asi ne, že? Možná můžeme dovolně dostat jeho, hele. Jo, ideální stav. Ideální stav. Počkej, tady je hrdel. Kurva. Teď ho musíme ale stanout, víš? Strajku! Strajku, otoč se! Mě chytla mrtvola! Dobrý. Teď ho musíme nějak ostanovat. Strajku, mě zase chytla mrtvola. Díky. Break free! Strajku, uteč, zabij nás, chrobák! Uteč dopředu někam. Bacha na živý mrtvý. Pojď, zdrhnem ti svině. Pojď tady. Já už jsem na druhé straně. Počkej, až přijedou ty bedny a pojď. Pičo, sprintuj, vole, ty si dáš kozy, já nemůžu jít, vole, rychleji. Poberu věci. A pojď, jdeme. To je, vole. Vzal jsem, co tam bylo a jdeme. Onem, vole. Tohle myslím, že byla rozumnější taktika, než s ním bojovat. Bojovat, no. Asi bychom dostali zase nějaký drahokam, ale jako drahokam tě k hovnu, když jsi mrtvej. No však ono, že bude se bojovat ještě dál, bych typal někde. To popravdě nevím, jestli znova ještě uvidíš. Tady je tolik věcí, já nemám místo. To bylo zrovna pro mě. Srejku, víš, že máš 30 nábojů do pistole, který nemůžeš využít. Děkuji. Fuck off. To je do granátometu, to je zapalný granát. Já nás healnu, protože potřebuju... Místo. Místo jedno. Myslíš, že je ten granát až tak důležitý? A kurva, já si myslím, že to je do granátometu. To nebylo do granátometu. Já jsem se právě divil, co blbneš, ale tak jako nechtěl jsem ti to rozmlouvat. Já že tu třeba ten šestkový stack do granátometu incendiary rounds. Never mind. Bude chvíli pauza nebo nebude chvíli pauza? Ne. Až za chviličku, ještě chvilku vydrž. No mě jde o to, že jsem si poslal si jeden granát nabitý akorát. Abych věděl, kterou kraje se ho budu házet. Teďka nikam jít nemusím, neboj. To je dobře, výjimečně. Šiva, what the fuck. Je tam chlapík. A boss fight, no. Jak ti to napadlo? Granátomet. Tam granátomet, piča. Granát incendární. Strajku, taky ti Wolf někdy přijde jako zaseknutá deska? Jo. Yeah. Teď by měli začít střílet. Kde mám ten granát, kurva? Hmm.
Good guess, but no. Sonic was resembled the BOW based on the progenitor virus. I have no intention of setting it to terror. Then what are you using it for? Teďka mám začát času vykecávat, jako. Mhm. Proč nestřílej? Proč nestřílej? Evolution? What are you talking about? Oh, you'll find out soon enough. Everyone will. Pohryzní červy, strajku. Žížaly. Pamatuješ na ten raketomet, co si tahal celou dobu? Je na čase, strajku. Raketomet. Okamžitě. Zběhni na konec uličky a střel ho. Hotovo. Boss fight done. You're kidding me. Nope. Boss fight done. Proto jsem chtěl, aby si tahal ten raketomet. Protože tohle jde udělat. Tohle jdu dělat strašně rychle potom. Tak RPGčko je, to bylo 100% Vortic, kde lol. No on to je totiž blbej boss fight, no tam musíš s plamenometem běhat jako kretén furt a musíš se ho dobíjet nebo co, já už ani nevím. This was good, kinda good. A můžeš si nakoupit zápalnou munici teďka, nově, v obchodu. Jo, a je dostupný další tier upgradeu. Jo, to mám u tebe k Vánocům, jo? Řekl bych k Vánocům, ale já se zbavil stafu, který nepotřebuju. Bereš si zpátky ten launcher, nebo ještě necháš ležet? Už si ho vezmu. A koupíš si to zapalnou, nebo co s tím budeš dělat? Já mám moje Cozy Foundry mám. Jo, jo, jo. Ta zapalná stojí... Zrovna nabiju. Ta zapalná stojí 2,4. A koupím další munici. To je drahá. Ne, změna, já koupím healovací spray. Dobrý nápad. Dobrý nápad. Kde je kurva? Nemáš asi v inventáři zelenou blinku, co? V kufru. Let me have a look, ale myslím, že nemám. Já jen, že mám dvě červený právě u sebe. Já tam mám vajíčka. To mě nepomůže, no. Nemáš plně nabitý ten launcher, víš to, jo? Jo, ale ta droga je explozivní. Jo, ty máš explozivní a máš v krabičce, máš v krabičce ze zapalnu, jasně, no. Právě, no. Já tam nemůžu narovat dvě do... Nebo já to zkusím, ale... můžu? Nemůžeš. Můžu? Ne, nemůžu. Nemůžeš, ale v reálu by to šlo, že jo? Prostě doplníš ten jeden granát jiný, no. Takže I'm ready, I do believe. Tak nemá to. To byl dobrý boss fight, ne? To bylo good, to bylo good. Chapter 5, 3, už v té pěci už tady sakujeme hodně dlouho. No. A tady, počkej, někde byl emblem. Myslím tady v té místnosti napravo. Oh, she's just a terrorist end of story, it's bullshit. Hele, tady se můžeš posadit. A není to vůbec k ničemu, ale můžeš se posadit. To bych v životě neudělal, jako. Asi to není dobrý nápad, no. A kde je ta mrtvola? To není, prosím tě, neutáhnou konzola. Jo, tady je emblem. Za tím pravým ventilátorem. Tohle je ten plamenomet, co jsi říkal. Kde seš? Jo. No a tam ho musíš právě nabíjet.
Vidíš, že tam jsou ty světla červený a to je jako progress bar nabíjení. No až je zel, jak je to OK, jo. No, tak ho můžeš vytáhnout a můžeš zase dát damage tomu bossovi a potom se musí zase nabít. Tak no, to prostě musíš dělat to asi na čtyřikrát. Způsob, takže no, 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 můžeš to jedním raketometem vyřešit okamžitě. Takže to je takový elegantnější řešení, no. A tady zapravím ventilátorem emblem. Vidíš, že tam nahoře? No. Vidíš, jo? Jo, jo teď už. To víš, že vidíš, Strajku. Jenom jsi trošku nasleplej. To je v pohodě. V tvým věku už to není nic zvláštního. Počkej, a tady jsou teďka dvě cesty. No, šel bych rozhodně spolu, jako. Jo, a ta druhá byla cesta dál. Jo, tady od nás. Tady na nás mluvila, no. Ale munice pro každýho, a já už to neunesu. Shotgun, shells. Machine gun, já si vezmu ammo a shotguny to je o tobě. Jsem zahodil ten granát, těch pět broků mě je milejších. Budou efektivnější rozhodně. A tady bude cesta dál teda v tom případě. Ale další pro tebe. Good. Ale Strajku, historie Resident Evilu. Jako, neustále jsme na roku 1960, jako nevím čím to. No hele, dobře jsem udělal, tady byla další krabička do brokovnice. No a já už to neunesu, ani ten zbytek do té pistole. Už prostě nemám fyzické místo, pokud se nezbavím spreje, a to nehodlám dělat. Asi byl nějaký velký fuckfight. Strajku, každou chvíli je nějaký velký fuckfight. Tady někde tady budou ti další zmrdí. Jo, a tady někdy dostaneš novou odstřelovačku. Co ti střílí? Fuck. Máš tady ale cover. Tyhle červeno-bílý značení vždycky znamenají cover. Nevím, jestli jsi to všiml, ale je to tak. Věř mi. Tak už to víš. Za ničím jiným se krejt nejde jenom za těmahle červeno-bílýma blbostma. Což je fajn, že aspoň ti o tom coveru dají takhle nějak vědět, no. To je dobrý game design. A já bych se mohl ještě vrátit pro tu munici do pistole, ale mně se moc nechce teda. A možná granátomet? Nevím. Počkej, možná, že to ještě nespustím, uvidíme. Když půjdu sem. Tady jsou totiž nějaký další bedny, víš? Taky vyberu, já čekám. Je tady munice do útoční pušky a oslepovací granát. Je tady další oslepující granát a zlato, takže pro tebe tam je munice do pušky. A oslepovací granáty. Ne, elektrický granáty. Electric rounds anebo elektrický granáty. Elektrická munice do granátometu. Ale ty už to nemáš fakt kam dát. Ty už jako seš úplně bez místa teďka. Uvidíme, třeba, kde byla ta munice, to je tady. Tady, no. A jsou tady dva slepováky, ale to už jako nikdo z nás nemá kam dát teďka, to už jako jsme úplně bez místa. Možná, že po tomhle souboji se někomu něco uvolní, ale jako momentálně teďka ne. To nezabírá, já jsem čekal, že ho budu moc takhle spustit. Tohle spustí určitě. Zatím ne, dobře. Ono to čekáš, přijde moba, ne? Já 100% vím, že tady je to spustí, ale jenom nevím kdy. Něco se děje. To není dobrý, jestli se spustí ty grázlova, ještě do toho budeme mít vojáky. Pojď tady na cover. Dobrý, jedám. Kurva vole. Umřím. Hele, jedna ta sračka je přímo na tebou, bacha. Čas na Dragunov. Patrony do brokovnice. Něco mě fapuje. To je ten debil s těma káčkem, víš. Ty ti střílím tu na... No. Děkuji. A já se vrátím teda pro ty granáty, jo? Jo. Hlavně nechoď dál, ať mě spustíš chrobáka, jo?
Čekám. Ponesu ti ty elektrický, jo, protože jich je 12 a 12 zábojů do granátom je to úplně zdarma, není vůbec špatný. Jo, to je fajn. Asi by na momentální situaci bylo lepší vzít ty dva oslepováky, ale myslím si, že do budoucna bude lepší vzít tu elektriku teda.